Zdravím všechny u dnešního videa a v tomto videu se dozvíte něco málo o mých nových potkanech. Určitě už většina z vás zaznamenala, že jsem si nedávno pořídila 3 nové potkany. A pokud by vás zajímalo proč a jak, tak se rozhodně podívejte na video, které jsem nedávno natáčela. Je to trochu na další povídání a všechno se tam dozvíte. Tím pádem jsem myslela, že bych si vzala do dočasné péče nějaké potkany, kteří by tu nějakou dobu dělali ličímu společnost a potom bych jim našla nový domov. Ale naštěstí jsem po dlouhém hledání narazila na pána, který dával na Bazoš inzerát, že daruje 3 potkaní kluky. A v tomto videu budu odpovídat na otázky, které jste mi mohli ohledně potkanů napsat. A začneme rovnou tou úplně nejzákladnější, a to jak se jmenují. Někteří z vás už možná ví, že v minulém domově se jmenovali Terka, Týna a Ondra podle předchozích majitelů, ale já jsem se přejmenovala na Sheldona, Ráže a Howarda. A pokud sledujete seriál Teorie velkého třesku, tak vám tyto jména určitě nejsou neznámá, protože jsem je pojmenovala přesně podle tohoto seriálu. Tento seriál totiž úplně miluju, jména se mi líbila a proto jsem je tak pojmenovala. Kolik jim je? V polovině srpna tohoto roku, tedy asi 15. jim byl 1 rok a já jsem se přivezla 9. Necháš si je, nebo jim budeš hledat nový domov? Tyto potkany jsem si původně brala do dočasné péče, ale nakonec to vypadá, že už tu tak trochu zůstanou. To se dalo čekat. Ne, ale vážně, bez potkanů by to bylo opravdu divný a navíc tu mám 15 kg podestýlky, mám tu spoustu krmiva, takže nevím, co bych s tím dělala. Rodiči teda úplně nadšený nejsou, ale já jsem za ně ráda. Nicméně v budoucnu by se mi opravdu líbilo si brát zvířata do dočasky a potom jim hledat nové domovy, jenomže tohle se nepovedlo, to se nepočítá. Když si se kupovala, byly v dobrých podmínkách? Tak zaprvé, já jsem si je nekupovala, ale předchozí majitel nám je daroval. A co se týče dobrých podmínek, já jsem je od někud nezachraňovala. U předchozích majitelů se měli dobře, ale oni je ze špatných podmínek zachránili. Abych to vysvětlila, úplně původně to byly totiž potkani doslova laboratorní. Byly zachráněni z laboratoře, kde se na nich měly dělat pokusy, ke kterým ale naštěstí nedošlo. Vzali si je tedy domů, kde potom také nějakou dobu byli. Ale pokud vím, tak už potom na ně neměli tolik času a tak je dávali k adopci. No a adoptovala jsem si je od nich já. Jak je rozpoznáváš? To je moc dobrá otázka, protože se na první pohled může zdát, že jsou všichni úplně stejní. Všichni jsou to albíni a jsou téměř k nerozeznání, ale pár rozdílů tam je. Ráž je třeba trochu menší a lehčí než ostatní. Sheldon bych řekla, že má zase trošku jinak postavený uši, nebo jak to říct, a když je nepoznám podle vzhledu, tak je poznám povahově, protože je každý úplně jiný. Tudíž rozpoznat je jako rozpoznám, ale asi ne úplně na 100%. Ruku na srdce, když třeba běhají po pokoji, tak je fakt na první pohled nepoznám. Jako když ke mně třeba přijdou a vidím, jak se chovají, tak jo, ale když tamhle vidím běžící myš, tak fakt nevím, jestli je to Sheldon nebo Ráž. Ale asi, až budu potřebovat si je vyloženě nesplést, třeba když jeden bude brát antibiotika a ostatní ne, tak použiju taktiku, kterou používal i chovatel, od kterého je mám. Ten jim totiž na ocase dělal čárky a podle toho je poznával, takže až bude nejhůř, tohle budu dělat taky. Jaké mají nejoblíbenější jídlo? Nevím, jaké mají nejoblíbenější jídlo, ale všem moc chutnají sušení mouční červy, pochutnají si i na salátu, což jsem u Lea ale čeho vůbec neznala, a taky jim například chutná jogurt a spoustu dalších věcí. Jak se potkani zabydlali? Řekla bych, že se potkani zabydlali hrozně rychle. Hned první den byli strašně zvědaví a téměř vůbec se nebáli. A celkově si myslím, že všechno přijali úplně v pohodě. Ať už novou klec, nové prostředí, nové lidi, obecně podle mě nebyl žádný problém.
a aktuálně jsou zabydlený na 100%. Už mají i svůj režim. Mají se rádi s Váňou? Králíka a potkany mám totiž v jednom pokoji, takže se můžou vidět přes mříže. Ale to je tak všechno, jinak se mi neseznamovala, protože nevidím proto ani jeden důvod. Nicméně Váňa potkany poměrně zaujala, hlavně ze začátku jí tak trochu otravovaly. Ale co dělají doteď a moc si to baví, je, že jí kradou jídlo z misky. Nevadí ti, že mají červené oči? Vím, že tohle hodně lidem vadí, ale mně je to upřímně úplně jedno. To, že mají červené oči, jsem se vlastně dozvěděla i až jsme si pro ně přijeli, dříve jsem to nevěděla, ale jak říkám, nevadí mi to. Dokonce se mi to teďko začalo i líbit. Přijde mi to takový zajímavý a pěkný. Tak to by bylo celé video, doufám, že se vám líbilo a že jsem odpověděla na otázky, které vás zajímaly. Budu moc ráda za jakékoliv sdílení, like, komentář či odběr a zase u dalšího videa. Ahoj!